Ahoj, dnes vás vemu na výlet na Stříbrník v severních Čechách. Vyrazíme opět z vesnice Žibřidice a u toho vám povím něco o svém prvním minulém životě, který jsem viděla. Tady nám protéká Ještědský potok, přejdeme lávku a jdeme dál. Konečně jsme se dostali trošku mimo lidi a jdeme pomalu na ten Stříbrník. Všude okolo jsou samý louky. Takže to vypadá, že cesta bude na přímém sluníčku a já vám mezi tím povím svůj příběh o mém prvním minulém životě, který jsem byla schopná vidět. Ten svůj minulý život jsem byla schopná vidět díky nahrávce na diktafonu, kterou jsem si sama namluvila. To můžete si poslechnout na mém předešlém videu. A co jsem teda viděla? Tak, jdem na to. Úplně moje první vzpomínka na minulý život mě zavedla do hlubokého lesa, kde jsem žila sama v jednoduché chatrči, postavené z větví a nejrůznějšího dřeva. Nejspíš jsem si tuto chatrč postavila já. V chatrči byla jen jedna místnost, ale byla útulná. Na levé straně stála jakási postel z větviček a uprostřed plápolal menší oheň. Byla jsem mladá dívka, oblečená do špinavých a roztrhaných hadrů, ale měla jsem krásné černé dlouhé vlasy. Ráda jsem chodila k večeru na louku a tancovala s nějakými duchy. Opravdu jsem ty duchy viděla, jakési bílé bytosti, se kterými jsem se držela za ruce a tančila v kruhu. Myslím ale, že je nikdo jiný neviděl než já. Pro ostatní lidi jsem byla prostě divná. Proto jsem se uchýlila k samotářskému životu v lese. Cítila jsem naprosté spojení s přírodou a cítila jsem se svobodná a šťastná. Tahle cesta ze Žibřidic by měla být dlouhá asi 2 kilometry na ten Stříbrník a jde se po zelené celou dobu. Pak je ještě jedna cesta třeba z Hamru, ale to už je delší, něco přes 4 kilometry. Konečně trošku stínu před námi. Z tohoto života jsem viděla opravdu jenom kousek. A tento minulý život skončil bohužel tragickou smrtí, když na mě zaútočil vlk, který mě roztrhal na cucky. Bohužel netuším, proč k tomu došlo, když jsem do té doby vycházela s celým lesem. Nevýhoda nahrané regrese na záznamník je taková, že pořád jede a nečeká na to, co vidíte či nevidíte. Za to terapeut se s vámi může vracet v čase, počká na vás. Záznamník prostě ne. Říká se, že když uvidíte svůj minulý život, tak pak zmizí třeba nějaké vaše trauma z tohoto života. A zajímavé je, že v tomto životě já jsem odmala měla hrůzu ze psů. Opravdu jako jsem se jich strašně bála, jakmile ke mně přiběhli, tak úplná panika, hrůza. Já jsem se jich nemohla ani dotknout. Když zaštěkali, tak jsem skoro skameněla. Takže opravdu jsem měla hodně velký strach ze psů. A když jsem měla možnost vidět tento svůj minulý život, kde mě roztrhal pes, tak po 2 měsících tento strach ze psů naprosto zmizel. Prostě udělal puh a byl pryč.
Takže já jsem byla pak konečně schopná se dotknout psa, což byl pro mě fakt jako úspěch. A už jsem neměla takový strach, no. Bylo to jako hodně zajímavé, takže za mě to rozhodně funguje. Taky jako malá jsem si pořád povídala se stromy a oni mi odpovídali a to bylo skvělý. Kamkoliv jsem jela, tak jsem je pozdravila a oni ahoj Nelinko. A povídali mi ty své příběhy. Pak postupem času, jak jsem byla starší a starší, tak jsem je přestala slyšet. Takže už jsou to pro mě jen takové stromy, kde sice vím, že mají svoji duši, svoji bytost, ale už je neslyším. Jako je tady fakt brutální vedro. Jsem ráda, že jsem si vzala tílko. A teď konečně, jo, jsme ve stínu, tak snad to bude delší dobu trvat. Takže doporučuji, jestli se vydáte touto cestou, tak spíš za počasí, který je trošku mírnější než dneska. Tak se tady upečete. Jsme na rozcestníku, jsme pod Stříbrníkem a musíme teda stále po té zelené na Stříbrník, což je škoda, že zrovna tou cestou, protože je to do kopce, což by nevadilo, ale opět na slunci. Když to, kdybychom šli touhle cestou, byli bychom krásně ve stínu. No nic, tak třeba příště. Tak jsem vyšlápla ten mírný kopeček a vykouklo na mě ralsko. Teď už jdeme do lesa, takže konečně bude ten stín. Co se týká minulých životů, tak já jsem začínala tak, že jsem si pouštěla regresy, namluvila jsem si to na diktafon a pak jsem si to po večerech pouštěla. Takže první minulé životy jsem viděla právě díky této regresi, ale pak se stalo to, že se mi ty minulé životy začaly spouštět a ukazovat, když jsem cítila nějakou silnou emoci, nebo když jsem večer při spaní poprosila, že chci vidět nějaký minulý život s tím člověkem, tak se mi to mnohem snadněji pak otevíralo. Mírnější výšlap to je, ale není to zase tak hrozný. Teď zase jdu chvilku po rovince, která samozřejmě ta rovinka zase za chvilku půjde nahoru. Ale je to tu vážně příjemný. Chládeček. A prý někde tady v lese by měla být schovaná špička pyramidy. Říkali to druidové. Myslela jsem si, že si ji pokusím najít, ale nejsem si tím úplně jistá, že se mi tady chce prodírat tím lesem, když nevím, kde přesně by to mohlo být. Na jaký straně. Ať třeba na ní narazíme náhodou. Tady nám začíná už Stříbrník, takže už nám zbývá vážně jenom kousek, aby jsme se na něj dostali. Tak jdeme dál.
Tady je taková stará boudička. Opuštěná. Kdyby to nebylo opuštěné, bylo by to super místo. Na rekreaci. Škoda, že to někdo nevyužije. Tady je posezení, kde si můžete udělat i ohýnek. Odsud zatím moc velký výhled není, takže musíme ještě výš. Tady pod Stříbrníkem je to trochu takový ponurý, trošku strašidelný. A já vlastně ani nevím, jestli se dostanu na vrchol. Jestli to vůbec půjde. Abych se dostala aspoň trošku na vrchol, tak jsem se musela vrátit zpět před tu boudičku a vlastně k té ceduli, kde je napsáno Stříbrník, abych se pak dostala trošku blíž k vrcholu. Tak to jdu zkusit a uvidíme, co uvidíme. Tak, je potřeba nějak to prohopsat. Opatrně samozřejmě. Jo, tak jsme se dostali na vrchol. Zkusím ještě kousek jít. Uvidíme. Hezky to tam pode mnou bzučí, protože tam je lípa a je plná včeliček. Jo, přesně. Tohle jsem chtěla. Přesně. Jít sem s dětmi, tak ale trnu teda hrůzou. Tak já doufám, že se vám video líbilo, i výlet. A příště vás vemu někam jinam, řeknu o jiném minulém životě. A kdybyste si chtěli přečíst už dopředu nějaké mé minulé životy, které jsem viděla, tak se můžete podívat na moje webové stránky. Je to v sekci články. V sekci články. A tam je napsáno téměř vše. Chybí mi tam 2 minulé životy, které jsem viděla. Ty teprve čekají na napsání. Tak jo, tak se mějte hezky a ahoj!